V roce 2018 byly v Hustopečích dokončeny dvě lokality územního systému ekologické stability o rozloze asi 10 hektarů. Týká se to míst od křížového vrchu směrem na Šakvice až ke kruhovému objezdu u průmyslové zóny, v oblasti nad Úvozem a také v Koutech směrem na Starovičky. Všechny jsou stále v následné péči zhotovitele a spolu se zástupci města probíhá jejich pravidelná kontrola, aby se dobře ujali. My se v celku pravidelně potkáváme na těch jednotlivých prvcích úsesů, jedničky, dvojky, protože v podstatě jsme v druhém roce následné péče a je potřeba to kontrolovat, procházet, zjistit, jak se tomu daří, jak je to vitální. Ale to zkonstatujeme, že to je dobrý stav. Samozřejmě k nějakým uhynům došlo, ale protože ta následná péče je 3 letá, tak zhotovitel nám garantuje, že tu výsadbu doplní. Nějaký trávníky jsou slabší, takže to všechno se dává do pořádku. Následná péče zhotovitele je stejně jako samotná výsadba hrazena převážně z dotačních prostředků Evropské unie a částečně ze státního rozpočtu. Město se již nyní připravuje na chvíli, kdy lokality převezme. Zalíváme ty výsadby, které jsme tady provedli, provádíme nějaké pokosy a ošetřování té trávy, obžínání těch sazenic a o to se takhle budeme starat 3 roky a potom to předáme městskému úřadu Hustopeče a s nima domluvíme, jaká bude ta péče další. Měli by určitě v nějaké péči pokračovat, jak v tom zalívání, když bude nějaké extrémní sucho, tak i v tom obžínání těch rostlin. Lokality zelené páteře přírody, jak se systému někdy říká, byly vysazeny na pozemcích bývalé orné půdy, která je bohatá na živiny. Paradoxně to práci spíše komplikuje. To znamená, vlastně v té první fázi se tady objeví spousta různých ruderálních druhů, které můžou ty výsadby vyloženě zadusit. Tady bylo využito toho, že se ta plocha i zatravnila nějakou technickou směsí, která je zde v podstatě dočasně, až to všechno vzroste, tak příroda se tady nějakým způsobem projeví. Jsou zde doubravy, dubohabřiny potenciálně, takže tomu odpovídá i ta druhová skladba, která se tady použila, to znamená nejčastěji dub, doplněný babikou, lípou, habr, mahalepka taky, doplněno další, samozřejmě i nějakým keřovým patrem, kde zas nejčastější ptačí zob, kalina, tušalaj. Část těch prvků je oplocená z důvodu toho, aby jsme to ochránili právě proti tomu okusu. Velká část je mimo oplocenky, ale v každém případě za 5-7 let oplocenky zmizí a bude to přístupný a bude to normálně přírodní prvek. V brzké době bude podobných zelených ostrovů přibývat. Město má zpracovaný územní plán, kde má vlastně naprojektovány plochy, kde by tady tyhle biokoridory, popřípadě biocentra nebo nějaké interakční prvky měly být a evidentně se tomu věnuje, protože realizace probíhají dál. Aktuálně se jedná o úses 3, což jsou 3 plochy ve směru na Starovice o celkové rozloze necelých 5 hektarů, kde kromě květnatých luk najdou své místo i lípy, duby, javory, habry a vybrané druhy ovocných stromů. Z keřů pak lísky, dříny, ptačí zoby, višně nebo šípkové růže. Ten velký lán chceme nějakým způsobem rozdělit na menší celky. Budeme žádat o dotaci a věřím, že se podaří.